Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Zdarec, ranec, dámy a páni, vítám vás zpět do dalšího videa. A dneska si zahrajeme hru Five Nights at Freddy demo. Celá hra se mě hrá nechce, protože mě to připadá furt stejné, takže natočíme pouze jedno videjko. A pokud se divíte, kde se to nacházím, tak se divíte velice správně, protože dneska jsem vybral externí interiéry mimo můj pokoj v kamarádovém vinném sklípku. Takže pozor. Jsem tady uzavřen, sám, takže jsem zvědavý, jakou to bude mít atmosféru. Pokud nevíš, co je to vinný sklep, tak si to zjistí, já ti to vysvětlovat nebudu. Jdeme na to. Tahle hra je o tom, že budeme zalezení v nějakém kanceláriu, nebo co, budeme hlídat nějaký Luna Park, nebo co. A že se tam promenádují nějací medioštci na baterky. A že nás budou strašit. Jo, říkám, OK, jdem to zahrát. Začínáme o půlnoci a máme vydržet do 6 do rána. Budeme v kanceláři a z kanceláře se budeme dívat kamerama, co se kde děje. A proti medioštci tam budou poskakovat a budou nás strašit. Tak já jdu na to. Možná volají do kanceláře. Haló? Co to? Jo, to jsou ty kamery. Co je? No? Což to vím, nebo co? Haló? No? Jsou ve sklepě, špatný signál. Nedudli. Nebudem to poslouchat, já tomu nerozumím, titulky k tomu nejsou, tak na to drbem. A jdeme hlídat medioštku. To je nic, supli kloset, jsou nějaký sopel tam teče, nebo co? A tady je pěkný plagát. Let's party. No, už jsou napartovaný, jak kurva. Tady zaválají noviny, no. Denní tisk. Tady je kamera vyplá. Sedmička, tady jsou nějaké picičky na stěně. Pěkné ornamenty a... toto, ozdobičky. A tady jsou medioštci, dívejte se, tady kačeří rypák a nějaký hrošík, nebo co to je zajda. To je zajda. Nech si zajít, chuť, je tam zajda, tady jsou jakési slepice, a co mi jako? Jde o to, že prostě máme vydržet do 6 do rána. Ale myslím, že ze začátku se nic extra dít nebude. Takže to vypneme. Tady fugár, máme tady aj fugison, tak je to dobré, nebudeme se potit. Potit se na vajcích nebudem, já si zatím ujebu jednu cigaru. A počkáme, jak se to vyvrbí. A pokud se divíte, co to je tady za mnou, jestli to tam teda vůbec jde vidět. Tady jsou demižóny, do toho zadává vínisko, ale tady už žádné vínisko není, protože se všecko vypilo. Ale ono se to časem doplní. Zatím nic nevidím, ale něco se neozývá ve sluchátkách. Už si kdo si prospěvuje. Co to je za ptáčka, zpěváčka, rypáčka? Jo, kytarista. Kytarista dozajista. Ježiš, mě zle už. Tady je kamera porouchaná. Kamera disablet. Zatím pohoda. Můžeme to vypnout. Ujebat si cigaru. A nalevo a napravo máme ještě dveře. To když bude systém nejvyššího zabezpečení, když už budu úplně blízko u mě ti medioštci, tak se to dá zavřít prej takto. Ale vybíjá to elektřinu nebo co, takže to nemůžeme zavřít pořád. No nevadí. Medioštci! Počkej, však furt sedí, to nic se nehýbe. Tady pár ty čepice, taky se s nima nic nehýbe. A tady už někdo zmizel, nebo ne? Tady už myslím... Já jsem hlídač. Zatím nic, pohoda. V pohodě vychutnáme cigaru. Mrkneme se na plagáty, co tady máme, jaké si celebráte nebo co. Už se navaluje. Už se navaluje. Kurva. Už to tady nepubluju, to by mě zabil kamoš. To by mě dal za ušiska. Ale co teda? Jak je to s týma medioškama? Bude se něco dít, nebo mám jít dom, kurva. To tady nemusím ani být. To je na hovno práce toto, ale prej je dobře placená. Už tam co si blikoce.
Co to? Už jsou 2 ráno, dámy a páni. Ale stále nic. A je! Už je tam! Už na... Dívejte se na to. Je to ušiska. Ušiska má vystavené na nás. Radary. Už zmizel, to byl tady tento. Hrošík. Už se zase prospěvuje. Jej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 
Na to, abych sa napil. Protože to je něco. Já jsem hlídač a geyser, kdybyste potřebovali něco hlídat, nějaký Kaufland nebo hobby. Tajně řekněte, já dojdu, vezmu si cigaru a můžu hlídat, aby medvěžci neutěkali. Kde jsou ti medvěžci? A jo, ty hajzle! Co bys rád, chlapče? Už se to hýbe, dámy a páni, už se to tady hýbe, už zmizel i ten druhý a tento si stoupl, nebo ne? Ten je furt na místě. Vy bando plišácká, já vám dám za ušiska. Co to je? Ne! A nedudli furt! Běž si zpívat do hudebky, ty kokote. Ne mě tady do kamer. Já jsem hlídač. Ve sklepení. Co tam rablocíš? Pánvičky mu tam padají, nebo co? Tale hezky. Kdo to bude plet? Co? Moje srdíčko. Game over. Nevadí. Dáme si druhé kolo. Cigareta ještě nezasla. Jedeme druhý pokus, dámy a páni. To se mi nepodařilo uhlídat. To byl teprve první večer, nic to nepodařilo, ale nevadí. Je třeba se posilnit, aby jsme viděli ostřejiš na ty kamerové systémy. Bez problému zvládnu. Ty vole. Nevolaj zás! Co je? Neprší tady. Jsou pod střechu. Všecko dobré. Pohodička. Haló? Co ten to? No! Co je? No! Nedudli! Co teda, medvěžci? Jak to vypadá s váma? Už se hýbete, nehýbete. Sedí na místě s těma kytarama tady. Medvídek kytarista, a.k.a. rocker. Tej, pometlo, Nimbus 2001 od draka Malfoje, teda od Luciuse Malfoje. Dárek od drakova otce. Už hrajou zase smrzlináři. Dáme si Vinex. Pohoda. Kdyby mě ten majitel Luna Parku viděl, tak se mu koko dobrátí třikrát hore kokotem, protože toto je jeho konec. Toto je konec tady. Takového hlídača si najat. Co teda, medvěžci? Už, nic. Stále pohoda. Už jsou dvě. A už zase si prospěvuje. Tam ty dotlo tam, to nějaký datel tam. Nic. Pravý levý blinker funguje, nic se neděje, dobré to je. Nakokrhaný jsou dobře. Tak si myslím, že to je parádní šichtička. Pár ty čepice jsou nachystané a nikdo nekalí. A už co si... Dobré to tu je. V pohodě to tam je. Ajajajaj, už se to tam porouchalo. Nic? Dobré. A už zmizel jeden. Zajda už stojí tady. Dívejte se na ten rypák. Luna Park tady toto jak hajzl. Přišel jsi na party? Bohužel. Nezletili mne naléváme. A zajíčku už vůbec ne, ty ksichte jeden. O co to krachuje? Zajdo.
Ahoj, a to je Kačer. Vítaj, Kačere. A Meďošek tady zostal. Meďošek je věrný, ten tam zostal na místě, ale Zajda s Kačerem a už se drbe, už se to drbe. Ne. Kde jste, fešáci? Rušíte mě při práci, fešáci. Já jsem hlídač k pohledání. Co teda? Jsme doma! Šestá odbyla, je konec. Je to doma, druhou noc už vám drbu, dámy a páni. Pokud se videjko líbilo, dejte lajčíky, subscribeíky, v popisu máte mikiny, trika, objednávejte co chcete, pokud chcete. A mějte se hezky, čusáček! Jsem Sklípkan. Vinný Sklípkan!